Takže zdravím všichni, já jsem Ogi, vítám vás po týdnu u dalšího videa, no a máme po Vánocích a s tím samozřejmě přichází i upgrade techniky, takže právě teďka tohle videjko točím z nového počítače, informace o něm a všechno takovýhle máte v popisku videjka, takže to je celý počítač, chtěl bych vám teda teďka hlavně pokecat o takových změnách, tohle bude takový hlavně informační videjko, abyste věděli. Potom teďka uvidíte fotečku, potom jsem k mikrofonu obdržel popfiltr, což je vlastně takový ten, zabraňuje to šumu, taky mi je teďka mnohem líp rozumět a je to prostě taková jakože síťka. Máte každopádně fotku, takže se zlepšil hodně zvuk, za což jsem strašně rád. Potom tedy natáčím ve Full HD neboli v 1080p. A taky točím v 50 fpskách, jak teďka můžete sami vidět, což je úplně úžasný. Mám jednu z nejlepších kvalit vlastně, co YouTube taky snese. Takže to je úplně strašně hustý, zvýšila se mi teda kvalita zvuku i kvalita obrazu. Jsem z toho úplně hrozně nadšený, protože ty videa konečně budou za něco stát, taky se mi nebudou vypínat někde po 10 minutách nebo po 15 minutách. Už to bude stát za to. Potom jsem teda ještě přešel, jelikož mám teda ten nový počítač, tak jsem přešel z Sony Vegas Pro 12 na Sony Vegas Pro 13, takže i bude to lepší editování, bude mě to určitě víc bavit. Taky tam bude mnohem rychlejší render, takže určitě budu mít mnohem lepší energii, budou ty videjka určitě častěji. Potom jsem tady teda psal, ať lidičky pozdraví do videjka, takže zdraví možná Arťák, potom zdraví Pumpkin a potom Albus Brumbal. Pustíme si teda ještě nějaký replay, takhle jenom narychlo, aby jsme viděli ještě teda trošku tu kvalitku. Jsem tady na Bluestacks, kde jinde, takže to oddálíme, zrychlíme a já teda dokecám. Takže budu se teďka trošku opakovat, ale videjka teda budou častěji. Budou v rozhodně lepší kvalitě prostě já nevím, já prostě tady miluji furt to samý, jsem z toho strašně nadšenej. No a máme 1. ledna, takže já vám přeju to nejlepší do nového roku. Omlouvám se, že teda včera nebo takhle nevyšlo, celý týden prostě nevyšlo video, nevyšlo ani nějaký shrnutí roku 2015. Vůbec na to nějak nebyl čas, nedostal jsem se k tomu a hlavně jsem neměl teďka ty programy, které jsem si sehnal celkově, až všechno jsem takhle pozbíral, krekoval a takhle dneska. I přesto, že tady Windows 10, tak se mi všechno podařilo nějak tak kreknout, všechno jede v pořádku. Takže jsem z toho úplně strašně nadšenej. No a tohle bylo teda z tohohle kratoučky videjka všechno. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka, tohle videjko byste mohli ohodnotit lajkem. A mějte se krásně a čus!